Radíme, vy jste dneska zažil snový návrat do Viktorky, do mužstva, kde se s vámi možná už ani tolik nepočítalo a hned jste dal gol, tak jak si to užíváte? Tak nějak to prostě bylo a bral jsem to tak, jak to je. Byli kluci nějací zranění a otočilo se to. Já jsem prostě ve Viktorce 10 let a ani prostě chvilku jsem neváhal, takže jsem s klukama vlastně odjel potom na soustředění a jsem za to rád a možná jsem byl tím odměněn, takže za gol jsem taky rád a hlavně, že jsme to zvládli, protože ten zápas nebyl určitě jednoduchý a Boleslav má velmi silný mančaft a jsme rádi, že jsme ty 3 body urvali. Boleslav, jste v minulé sezóně hostoval, tak byla to i možná o to větší motivace, že hned první zápas byl proti ním? Asi jo, tak jako samozřejmě nebyl jsem tam nějak dlouho, byl jsem tam vlastně 4 měsíce, ale byl jsem tam rád, parta byla taky dobrá, takže vyšlo to na první zápas a dal jsem gola, ale všechno pro Viktorku a to je hlavní. Jak říkáte, parta byla dobrá, tak proběhlo třeba před dnešním zápasem nějaké špičkování s vlastně bývalými spoluhráči? Nějak úplně ne, možná s kondičákem, který je vlastně plzeňák, co tam je, takže jsme si napsali, ale nic zvláštního. Vy jste dnes opouštěl hřiště i z důvodu nějakého zranění, jak se cítíte, nebo víte už k tomu něco víc? Já doufám, že to není nic, spíš si myslím, že mám trošičku zatáhlej lýtkovej sval u achilovky a věřím, že to nebude nic a že budu dobrý.